Byl jednou jeden král a měl tři dcery. Chtěl zjistit, která z nich ho má nejraději. Tak se jich na to zeptal. Nejstarší řekla: Mám tě ráda jako šperky, luxus a bohatství. Prostřední chtěla trumfnout a odpověděla: Mám tě ráda jako moc, slávu a proslulost. Nejmladší dcera se zamyslela a odpověděla: Mám tě skoro tak ráda jako střízlivost. To se panu králi nelíbilo. Poslal nejmladší dceru pryč z paláce do supermarketu doplňovat regály. Jenže, jak plynul čas, král dostal cirhózu, delirium, majetek se tenčil a podraní se bouřili. Král uznal, že nejmladší dcera ho má opravdu ráda. A navíc je moudrá. Tak pozval opět nejmladší dceru zpět do paláce a často se s ní radil. Mějte se hezky a střízlivě. Juhu!